který prostě bude přikovaný na sidelince a bude hrát split push, až dokud nevybuchne Nexus. Úplně to samé, co dělala Esuba, akorát o 2 minuty později. Fanny hukne Lilina a ten má problém. No a nestihl aktivovat ani Aftershock a prostě umírá, ještě navíc spálil flash a tohle byla velká chyba. Ale to je velká škoda, oni pouští jeden objektiv za druhým. Přichází Hook, Leland musí aktivovat Aftershock, to se neděje, dostane Cosmic Radiance, on stále čeká, teď bude aktivovat Aftershock, když je nesmrtelný. To není moc dobrý, dává smite jenom tak na draka, aby přežil. Otáčí to zpátky k němu, tam mají Redemption, Portugalci mají plný život a CG nezahráli vůbec dobrý teamfight. Znovu vyhodili cooldowny, jediný proker má stále účko. Měl by tam hráči to tankujou. Padá Herald, který okamžitě forsuje něco málo, přichází smite, ale Leland dostává outsmite a ještě to šel. Zemře tam taky. Vepředu jsou vytažení dva hráči, ale to bude stát Vondra život. Double kill pro ně a Portugalci totálně rozebírají Team Cyber Gaming, který absolutně nemá nejmenší tušení, co má dělat a kde teď by měli být. Vlis navíc ještě flashuje pro to, aby dal double root, přichází další hůk, a tady padne. A padne k zemi i Prokr. Naprostý outclass dostává československý tým. I třeba ten Jarvan, který tam pozbíral dva kily, z toho teďka hodně vytěžil. Znovu se CG nechávají odkýt. Je tady Leland. No, Leland se snaží se pomoct, ale nepomůže pro Krovi, který tím pádem znova zemře. A zemře i Leland. Jsem myslel, že to je Equalizer, a pak jsem si uvědomil, že teda... to ne. To bylo Ečko od Miss Fortune. No a tady to vidíte, padají inhibitory. Jeden na bot lane, jeden na top lane. Takže bude Tower Defense. Hráči CG se postaví jako věže do svojí vlastní báze a sami budou bránit miniony. Ty dvě Nexusové turety už je skutečně od ničeho moc nechrání. To je jenom taková backdoor protekce a to je jenom backdoor bez minionů. To teď ale není úplně relevantní. Další trefený hook. To Leland, Peters nakonec vybíhá dopředu, přijde ta Cosmic Radiance, ani nestěne dokástit a zemře, takže Piok jedinej tam dostane nějakou tu protekci. Leland se Stoneplatem a Aftershockem za stolik toho neudělá, Vondro tam mezi tím zemře taktéž. Toplane inhibitor padá k zemi, easy clap, říkají si Portugalci a jdou pomalinku k tomu finishi. Jdou se podívat na zoubek Nexusu týmu Cyber Gaming a my samozřejmě akorát tak smutni můžeme teda říct, že Portugalci nakonec potvrdili svou formu, potvrdili ty papírové předpoklady a sice, že oni jsou